Ty máš brejle? Ano, mám. Od kdy? Od Gameconu. Potřebuješ brejle, jo? No, mám jedny teďka na počítač a druhé mám na čtení. A na Gameconu jsem teda měl jenom ty na čtení. Tak to já si pořídím brejle taky už. Oficiálně. Ale to nemá nic společného s nějakým imidžem. To je v pohodě, ale já už jsem slepej na blízko i na dálku, víš, tak. Je takové. Já jsem si ji teďka vzal, protože už jsem unavený po celém dni. Přemýšlení o tom, co se stalo na Gameconu, ať je každému jasné, jaká je náplň dnešního dílu. Haló, tady Stvořitelná. Ano, přátelé. Od Gameconu jsme se zatím zmohli na vyprávění o Gameconu. Mám pocit, že už to udělal úplně každý, kdo to udělat mohl. My budeme holt poslední, no. Ale pořád budeme rychlejší než přednášky na Gameconu, teda přednášky z Gameconu, které vyjdou na YouTube. A tak jo, no. To je ale malá útěcha pro srdce našich posluchačů. Ale zase to vem tak, že když bychom dělali díl přímo po Gameconu, tak všichni ještě budou nahypovaný. Zatímco když ho uděláme takhle s odstupem, tak si připomenou tu skvělou akci, na které byli a prodlouží se jim přes celé léto. Dobře. Neprodlužujme to, pojďme k tomu. Trošku se hambím. Dobře, takže díl o Gameconu 2025. Přesně tak. A jinak nazdar Džersne. A nazdar Kante. Pro mě to byl takový trošku jako zvláštní Gamecon, protože, a tady poprosím, jestli mi nějaký archivář či znalec udělá jasno. Já mám doma placku z Gameconu roku 1995, čili přesně 30 let. Ale ta placka je z Olomouce. A mě by zajímalo, jestli ten olomoucký Gamecon má alespoň ždíbíček společného s tím současným Gameconem. Pro mě jediným pojítkem je mistrovství republiky v dračím důpyti, kterého jsme se tam tehdy zúčastnili a dopadlo katastrofálně. Teda pro nás, nevím, jak dopadlo pro ostatní družiny. Ale to je jako veselá historka z natáčení, to si necháme na někdy úplně jindy. Já si asi říkám, že víc co, pořád je to Gamecon, pořád je to ten samý Gamecon. Nehledě na to, že letos to bylo právě 30 let Gameconu. Já jsem tu Olomouc taky našel na tom tričku, ale pořád jako tak nějak netuším. Takže když mi to někdo objasní, budu rád. No ale protože je to 30 let, a tak jsem to chtěl pojmout jako za starých časů, takže jsem si nabalil bágl, spacák a jel jsem vlakem. Tak to seš drsnej, protože já jsem teda taky jel vlakem. Bágl jsem měl, ale na spacák už se cítím příliš starý. Já jsem spal v posteli. A pořád je to lepší, než spát ve spacáku někde. Já už na to nemám. Ve spacákovně jsem si vyhlídl místečko hezky v rožku u stěny, udělal jsem si tam svůj vlastní kutloch, do kterého jsem se každou noc velice rád vracel a nic mi nechybělo. Až na jednu věc příště, jestli to ještě jednou udělám, nebo někdy udělám a budu spát ve spacáku, tak si vezmu lehátko, ne karimatku. Ale to asi nechtějí posluchači slyšet, že jsme spali, někde nespali. No počkej, zadrž. Ono to taky mohlo být tak, že vlastně už druhý rok se odkládá oprava kolejí, na kterých jsme spali, já teda v pokoji a ty ve spacákovně. A příští rok reálně hrozí, že na tu opravu fakt dojde a že prý nebudou místa k ubytování, takže jako to není tak, že je to úplně dobře, tak asi je to nezajímá, ale příští rok možná budeme povídat o tom, že jsme se na Gamecon nedostali, protože nebylo kde spát. To reálně hrozí. Takže ano, vezmu si příští rok opět lehátko a je mi úplně jedno, do které třídy nebo tělocvičny mě upíchnete, já se vyspím všude. Dobře, no, já asi taky, no. Kdybych měl volit mezi tím, jestli spát ve spacáku, na karimatce, anebo ne na Gamecon, tak to pár dní vydržím na zemi. Já si myslím, kdysi každý Gamecon byl v podstatě na zemi, někde v tělocvičně. Je docela zajímavé, že když letošní téma bylo cestování časem, tak ty jsi se opravdu vrátil o těch 30 let zpátky. Přesně tak. A bylo to skvěle a na příští rok mám nachystanou placku z Gameconu 1996. Takže já pořád budu mít těch 30 let. Hezké. Akorát ještě není jasné, jaké bude téma příštího roku. Ale to nevadí. Zůstaneme u letoška. Asi začni, protože si tam tentokrát byl dřív. Přijel jsem vlakem ve čtvrtek a můžu říct, skvělá věc je ten most přes celé nádraží.
Já jsem se na tom mostku jako chviličku zdržel, koukal jsem na vláčky a potom v podstatě cupity dupity rovnou přes město na Gamecon. Když jsem byl poprvé na Gameconu, tak jsem jel snad 3/4 hodiny autobusem. Teďka jsem si to metelil těma ještě trošku jako rozháranýma místama a měl jsem z toho tak obrovskou radost, jako kdybych na ten Gamecon jel prvně normálně. Ti, co mě viděli, jak jdu s tou obrovskou krosnou, tak si mysleli, to je nějaký blázen. Směje si od ucha k uchu, poskakuje si a něco si brumlá. Já jsem ji ocenil úplně stejně jako ty, akorát jsem teda chvilku hledal vstup, než jsem zjistil, že je z každého nástupiště. Ano, měl jsem taky trošku problém. Jinak dobrá zkratka, lepší než autobus. Tak. No a potom tedy rychlovka, co se týče odbavení na infopultu, to už je nacvičené, tam už se nic nemění, je to pořád skvělé. Ubytování, no a já jsem od 2 hodiny odpoledne měl první hru, musím říct, letos to bylo docela jako divné pro mě, protože při každé vlně přihlašování jsem byl někde, kde byl mizerný internet. Já jsem byl rád, že jsem urval alespoň 2 hry a ten zbytek jsem musel vyplnit tím, co prostě bylo, ale nelituju. Takže ClickFest si vyhrál i tak. No tak to určitě, jestli jsi měl aspoň 3 hry, tak jsi ho vyhrál. Nebo jinak, jestli jsi měl aspoň 2 hry, které jsi chtěl, tak jsi ho vyhrál. Já jsem měl, když o tom tak přemýšlím, tak jsem měl jedno RPGčko, které jsem chtěl, pak jsem měl jednu, jak to říct, společenskou, to není deskovka, je to Krvavá hodina odbyla něco jako městečko Palermo, tak to je asi společenská hra. K tomu se určitě dostaneme. Já jsem si tady otevřel svůj program, ať mluvím o tom, co jsem skutečně prošel, ať to netahám někde z paty. Pro mě čtvrtek odpoledne od 2, první věc, pro mě nestandard, bylo to science fiction v Savage Worlds. Chtěl jsem to prostě zkusit. Líbil se mi ten námět a líbilo se mi i, jak to říct, způsob hraní, protože v klasickém fantasy RPG platí pravidlo nerozdělujte skupinu. Tady jsme byli rozděleni hned na začátku a to navíc ještě na 3 části, ta skupina. Ale bylo zajímavé využívat různé možnosti, jak se dostávat k sobě. Já to asi nedokážu nějak jako popsat, aby si z toho posluchač udělal nějaký zajímavý závěr. Každopádně líbilo se mi to, měl jsem k tomu sice spoustu připomínek, mimochodem ke každé hře, tak jako vždycky, tak jsem poslal, případně ještě pošlu zpětnou vazbu. Zrovna v případě tady tohoto už se tak stalo. S vypravěčem už jsme si na toto téma napsali na jeden e-mail a myslím si, že jako má zrovna konkrétně tahleta hra jako obrovský potenciál. Takže jsi se dobře bavil v rámci možností. Jo, bylo to fajn. No a potom ve čtvrtek od 7 hodin od večera kurz první pomoci. Já jsem teda čekal ledascos. Čekal jsem, že budeme mačkat anduly, že budeme se fačovat obvazama a kdesi cosi. Ale jako vyrazilo mi to dech fakt. Ten chlapík ze záchranky, který tam byl i se sanitním vozem, který jsme si mimochodem mohli jako kompletně prolézt a všechno si otlapkat a na všechno se zeptat, tak ten byl poklad. To byl tak neuvěřitelně optimistický, místy správně sarkastický a černě humorově naladěný člověk. Původně jsem tam chtěl jako se zdržet hodinku a pak vypadnout, ale vydržel jsem tam 2,5 hodiny a nelituju toho. Ano, došlo na to, kdo si chce zkusit zmáčknout Andula hrudník a na další věci, ale neustálé historky z toho, co se kde stalo, kombinované s odpověďmi na otázky nás, laiků. Pak ještě jsme zjistili, že jedna z účastnic tak teďka studuje medicínu, takže se bavili i oni a bylo to jako opravdu to bylo skvělé, akorát začalo pršet, takže jsme byli nuceni se přesunout někam pod ten kinosál. Tam to bylo jak v sálu rekvizit, všude stoly po stranách a bylo to tam už takové zvláštní. Ale fakt jako nelituju. A ten klučina, co to dělal, číslo 1. Kdybych mohl, a myslím si, že jsem ho nenašel ve zpětné vazbě, tak mu dám plný počet. Tak to je škoda, že není ve zpětné vazbě. Náprava pro organizátory. No, musím se ještě podívat, abych náhodou něco neopomněl. Takže to byl pro mě čtvrtek. Padl jsem do Kanafasu a v pátek ráno, protože mi odpadla jedna hra, tak jsem měl 3 přednášky za sebou. K tomu jen rychle. První přednáška bylo, jak jsem potkal, respektive dělal dračí doupě. Přednášel Barbar, bylo zajímavé poslechnout si, jak to bylo kdysi z úst někoho, kdo byl u toho. Jenom při jedné jeho poznámce, teď parafrázuji, to bylo v 90. letech. To vy všichni, co tady jste, už nemůžete znát. Tak jsem... A seděl jsem v první řadě.
Jo, takže jsem se jako potutelně usmíval. Druhá přednáška tak byla, zapomeňte na chaotické poznámky od Mrkva. Mrkvena, on se jmenuje Mrkev. Blbě si to skudně. Dobře. Jako bylo to zajímavé, akorát jsem měl ten palčivý pocit, tohle to už jsem dělal a moc mi to nepomohlo. A proto jsem se, a neříkám, že ta přednáška byla špatná, jako měl spoustu dobrých nápadů, které třeba pro nováčky nebo pro někoho, kdo zatím objevil jenom jeden styl, tak můžou fungovat, nebo alespoň můžou si je zkusit. Ale proto jsem se těšil na tu třetí přednášku, což byla Digijeskyně, online nástroj od Pokči. Měl jsem k němu pár dotazů, takových jako trošku na tělo, na které mi k mé radosti všechny odpověděl. Asi 14 dnů zpátky, tak jsem se tam zaregistroval, testnul jsem to, je to fajn. A až to bude mít ještě pár funkcí navíc, tak si myslím, že to bude skvělá aplikace. V tuhletu chvíli mě osobně tam chybí pár věcí, bez kterých já nedokážu fungovat. Napsal jsem Pokčovi, uvidíme, upravil nějak svou roadmapu a tak budu nakukovat zvědavě, co se děje dál s Digijeskyní. No, na téhle přednášce už jsem byl taky. Tak. Měl jsem z toho podobný pocit, jakože mohl bych to využít, kdyby to mělo funkce, které teďka mám na svých stránkách a které potřebuju a bez kterých už se nedokážu obejít. Hlavně pokud jde o poznámky hráčů. Nikoliv poznámky jako připomínky k jednotlivým prvkům, ale vysloveně zápisy od jejich postav, aby to bylo někde v ucelené formě, ale tak uvidíme. Tenhle projekt se mi líbí, sleduju ho už nějaký čas a rozhodně ho budu podporovat. No a když už si tak hezky se přidal, tak co jsi dělal odpoledne pátek? No, odpoledne mě čekala krvavá hodina, neboli Blood on the Clock Tower. My jsme to hráli v češtině a poznámky byly napůl v angličtině, ale měli jsme k tomu české vysvětlivky. Prostě složitější městečko Palermo, je tam ve hře jeden démon, několik měšťanů a několik přisluhovačů a úkolem je pro démona a přisluhovače zabít všechny měšťany a pro měšťany je úkolem zabít démona a případně nějakého přisluhovače, do kterého se ten démon může převtělit. A já shodou okolností, když jsem to hrál poprvé, tak jsem byl jeden z těch přisluhovačů s funkcí do tebe se démon převtělí, když bude zabit a bude zbývat asi ještě 5 hráčů, nebo tak nějak. Takže jsem celou dobu blafoval, tvářil jsem se, jak tomu vlastně nerozumím a že jsem neškodný kuchař, který neměl žádné moc užitečné informace a problafoval jsem se až... Myslím, že jsem skončil jako třetí, teda už zbývali jenom 3 hráči a kdy mě teda popravili a nakonec jsme to vyhráli. Bylo to zajímavé rozhodně. Taková vyjednávací, blafovací hra. Doporučuji k vyzkoušení, má to hromadu různých scénářů a asi čím víc to člověk hraje, tak tím je zkušenější. Lépe se mu hraje, ale jak je vidět, tak i nováčci mají nějakou šanci. Je to hodně komplexní. Nebo hodně složité podle toho, čemu dáváte přednost. Jo, už si mi o tom říkal, to je ten typ hry, kde se přihlásím, až zase nebudu RPGčka. No já měl v pátek svoji hru, další ráno nebude, v Omeze Junior a stala se mi pro mě zatím nevídaná věc. Odhlásil se mi hráč hodinu před začátkem. Takže jsi jich měl kolik? Měl jsem 3 místo 4. Žádný náhradník nebyl? Ne, žádný náhradník nebyl. Jednoho jsem sice lanařil těsně před začátkem na seřadišti, ale dal nakonec přednost něčemu jinému. Já tomu rozumím, že asi lidi občas mají jiné preference, nebo třeba nedorazí, nebo jim do toho něco vleze, zkrátka možností je spoustu, co se může stát. Ale i přesto bych byl rád za třeba krátkou zprávu na mobilní telefon, jako nepřijdu. Vlezlo mi do toho něco. Aspoň se nebudu cítit tak blbě, jakože si někdo řekl, to bude nuda, tam nejdu. A odhlásí se na poslední chvíli. Každopádně byli jsme jenom ve 3, respektive 4 i se mnou. Hra byla skvělá, měla to dobrý spád. Nakonec po různých peripetích tak se hrdinům podařilo dosáhnout kýženého cíle a já se mohl těšit na další přednášky pátek večer. Když jsi mluvil o tom odhlašování hráčů, myslím si, že letos to bylo mnohem větší téma než třeba loni nebo předloni. Že rozhodně si nebyl sám, komu se takhle odhlásili hráči relativně na poslední chvíli a všiml jsem si, že tam byla občas scháňka třeba v larpech po hráčích, aby doplnili tým. Nevím, čím to je, jestli byla tak velká nabídka letos, nebo lidem do toho něco přicházelo častěji, to netuším, prý se to bude nějak analyzovat.
Já jsem v pátek večer hrál svoji Omegu, tentokrát uspůsobenou tématu Gameconu, Záblesk budoucnosti, kdy jsem udělal mix historické události, totiž Einsteinův dopis prezidentovi o tom, aby spustil výrobu atomových zbraní. Zkombinoval jsem to s tématem Terminátora, tedy cestovatelky časem, údajné cestovatelky časem a člověka, který se tvářil jako vyšetřovatel, ale působil dojmem, jako kdyby přicestoval také odněkud z budoucnosti a snažil se jí zastavit. Strávil jsem s tím docela dost času, aby to sedělo do tématu a abych si doplnil veškeré historické souvislosti. Měl jsem 2 hráče, měl jsem 5 hráčů, ale 2 byli agenti Omegy, kteří už mají pár misí za sebou a 3 nováčci. Jeden z těch nováčků byl Eddie z Majstrů Světov. Nevím vždycky, jak se to skloňuje. Asi majstry, ne? S majstrou. Z Majstrou Světov? Svetou. No, už jsem z té slovenštiny vypadl. To vyslovuješ jak Brňák polské nápisy. Z mého pohledu to byla zajímavá hra, nebylo to teda úplně jako top hra Omegy, protože to téma bylo oddělené od klasických omegáckých témat. Bylo to trošku víc sci-fi a míň Omega. Zase na druhou stranu, myslím, že se mi podařilo zanechat takový ten správný dojem, jestli to bylo skutečně o cestování časem, anebo jestli oba 2 aktéři, kteří se tvářili jako, že časem cestují, tak jestli si to jenom vymýšleli, nebo jestli tak působili, což bylo teda mým záměrem. Poznali hráči toho Terminátora? Nepoznali. Sice jsem vzal Arnolda Schwarzeneggera, dal jsem mu brýle a knírek a tu fotku jsem jim ukázal, ale ani když se jmenoval Arnold Blackman, tak nikdo si nemyslel. Dokonce ani když jsem řekl, já se vrátím, tak nikdo neměl dojem, že by to byl Arnie. Ale tak, stane se. Nikdo si nebroukal tudum, tum, tudum. Tudum, tum, tudum. Ne. Dobře. Aspoň jsem si toho nevšiml. Uvidím, jaké dostanu hodnocení. Od Eddieho jsem se dozvěděl, že Omega je v podstatě Fate. Měli jsme na tohle nějakou výměnu na našem Discordu a možná to ještě bude nějakým způsobem pokračovat. Uvidím, jak to dopadne. No já teda páteční večer jsem strávil na 2 přednáškách. První byla RPG kopky nejen pro prolezače a což jsem tak jako pozoroval, tak bylo velké očekávání od té přednášky, protože na jedné straně byl Sirian, na druhé straně Markus. Čili novosvětští versus staromilní, nebo jak to mám nazvat. Zajímavá diskuze. Hodně jsem se toho dozvěděl. O historii, případně o tom, jak to funguje dnes. Měl bych tomu jenom jednu poznámku. Příště, až se bude dělat takováhle panelová diskuze, tak já bych každému účastníkovi, včetně moderátora, dal peška. Víš, jak vypadá pešek? Ne. Kdysi jsme hrali tu hru, chodí pešek okolo, nedívej se na něho a to je v podstatě punčocha naplněná něčím. Nebo to bylo kožený pešek naplněný pískem. No, já bych to dal něco jako menšího, lehčího. Ve chvíli, když se někdo odchylí od tématu nebo neodpovídá na otázku, tak ten, co tu otázku položil, případně ten moderátor, tak toho dotyčného by přetáhnul tím peškem. Co by se tím docílilo? Jednak nedokázalo by k tomu, že se 20 minut mluví úplně o něčem jiném, než jaká byla otázka. A za druhé, splnilo by to očekávání skoro většiny lidí, že se do sebe Markus a Sirian pustí. Takže, jestli to správně chápu, tak se do sebe nepustili. Byla to civilizovaná diskuze oproti očekávání? Přesně, bylo to asi tak, jako my ze začátku dílu řekneme, že máme na to odlišné názory a že tentokrát na sobě nenecháme nic suchou a na konci prohlásíme, že jsme si dneska krásně medili. Dobře, já se na to podívám ze záznamu, moc se na to těším, na tohle přednášku. Škoda, že jsem o ní přišel, protože jsem měl svoji hru. No a druhá přednáška byla Láska, sex a něžnosti v RPG a tuhle přednášku jsem si opravdu užil. Myslím si, že Kybersova má přednes před whiteboardem, případně prezentací promítanou přes, teď jsem chtěl říct Meotar. Ano, 30 let posun. Meotar, ano, přesně. Přes dataprojektor, že to má nachozené z té firmy, jo, z toho korporátu. A bylo to vidět a hlavně to bral velmi odlehčeně, ale velmi jako zeširoká a velmi dohloubky. Teď přemýšlím, jaké ještě sexuální narážky mě napadnou, ale už jich moc není. Bylo to opravdu skvělá věc, skvělá přednáška. Já bych přemýšlím, jak ne okrajové přednášky, ale přednášky jako na hraní
raně, jo. Protože takový přednášek bych uvítal víc. Přednáška o sexu a lásce a něžnostech a bondáži a sadomasu a o tom, jak se dokáží někteří hráči rozvášnit a jiní hráči na ně čumí s otevřenou hubou. Jako fajn. Já už jsem takovýhle cyklus přednášek zažil ještě na Pragokonu od Jezevce před lety, takže dovedu si asi představit, jaké to bylo, ale opět čekám na záznam. Doufám, že to vyjde v nějakém rozumném čase. Takže na záznam se určitě podívejte, ty 2 přednášky pro mě byly opravdu velmi skvělé zpestření pátečního večera a nelituju, že jsem nehrál. Tak a co, sobota ráno? Tududum. Sobota ráno. Já jsem měl Černý úsvit nad Káhirou, což je Indiana Jones a hrál jsem to s Eddiem, takže jsme si vyměnili role tentokrát. Poprvé jsem si zahrál Indiana Jonese jako Indiana Jonese, když se jmenoval jinak. Já jsem si říkal, že to bude postava, kterou každý bude chtít, tak jsem si ji nevybral, když ji teda Eddie nabízel. A on přišel s tím, že nikdo si nevybral hlavní postavu profesora, tak jsem po něm hned skočil, že jako super. Tak nějak to splnilo mé očekávání, byl to Indiana Jones v Africe, který pátrá po artefaktu a nakonec nějaký artefakt získá. Dokonce jsme přežili, prý jako jedni z mála, protože já jsem se rozhodl, že když budeme muset pronést nějaké zaklínadlo, abychom dokázali porazit nebo zlomit kletbu, nebo co to bylo, už si nepamatuju takové tyhle detaily. Prostě na konci bude třeba pronést nějaké zaklínadlo, které bude trvat asi 3 kola. A já jsem si řekl, nebylo by dobré, kdybych to pronášel jenom já, co kdybych to nedokázal pronést, takže jsem to všechny ostatní naučil nazpaměť. A ukázalo se, že to bylo velmi prozíravé, protože než abychom to zaklínadlo pronášeli 3 kola, kdyby nás ta nestvůra rozsekala na pudink už během 2. kola, tak jsme ji pronášeli v jednom kole postupně, jak jsme se dostali k akci. Takže bylo to takový, jak to říct, mně to přišlo trošku jako čítování, protože během 6 vteřin jsme odříkali mnohem delší text, ale v podstatě to vyšlo. Hráli jsme to v systému, kdybych si tak vzpomněl, jak se to jmenovalo. Genesis, už jsem v obraze, který má speciální kostky a člověk si tam naháže různé úspěchy a ještě k tomu nějaké bonusy, anebo si naháže neúspěchy a ještě k tomu nějaké potíže, anebo různé takovéhle kombinace. Na mě je to kostkově dost hutný systém. Mechanika mi úplně nevyhovuje, ale když to nemusím vést, tak mi nevadí. Bylo tam dost času na roleplay? Já si myslím, že asi tak, jak bych to očekával u takové akční hry, která se musí dostat přes několik scén až k závěru. Jak jsi zmínil, že tam bylo hodně kostek, tak jestli to nebylo z větší části chřestění kostkama? To ani ne, já jsem si za celou dobu hodil asi 2krát nebo 3krát. Jiní hráči házeli častěji než já, ale jako nebylo to žádný jako kostkofest. Aspoň ne pro mě, takže bylo tam hodně hraní a spíš vymýšlení nápadů, protože bojovali jsme samozřejmě, nebo působili jsme proti výpravě nácků, takže já jsem je tak různě sváděl ze stopy a utíkali jsme před nima a vyjednávali jsme, takže jako řekl bych, že taková hra v pohodě. Fajně. Já jsem si na sobotu na ráno dal teď a tady trocha srandy level 1. Ano, jako všichni, co tam šli, teda ti, kteří nevěděli, do čeho jdou, tak jsem tam šel s tím, že budeme dělat improvizované divadlo. Vedl to Žako, jeden z paleťáků. Ten nás velice rychle vyvedl z míry, takže moje nálada klesla někde k bodu mrazu, ale asi za dalších 20 minut už jsem se chechtal jak blázen a celou tady tuhletu srandu, tak jsem si neskutečným způsobem užil a příští rok půjdu určitě na 2, pokud se mi tam někde nestřetne s nějakým jiným programem. Pro ty, kdo neví, je to v podstatě spousta pohybových... Teď to popiš, hele. Jsou to různé cvičení, kde teda zapojíte nejenom tělo, ale i hlavu. Často obojí najednou. Všechno to jsou věci, které by se skvěle hodily na nějakou rozjetou party s vašimi kamarády. Pokud si zapamatujete, dokážete správně interpretovat a pokud vaši kamarádi budou do toho chtít jít, protože to je důležitá věc. Mimochodem, vyprávěl jsem o tom několika lidem a všichni se tvářili jako no to teda musela být sranda.
ale ono to skutečně vypadá a hraje se to mnohem líp, než to asi z mého vyprávění zní. Takže něco jako když povídáš o RPG člověku, který nezná RPG. To asi nedokážu nějak srovnat, ale jako jo, bylo to fajn. Bylo to sice jenom 3 hodiny, čeho jsem trošku litoval, ale je to větší zápřah, než sedět u stolu a koukat do osobního deníku. Takže možná ty 3 hoďky jsou tak akorát. Jo, a ještě jednu věc. Byli tam s náma 2 kluci, oba pod 15 a klobouk dolů. Jedna z těch her bylo zapamatovat si jméno těch ostatních, ale já jsem prostě na jména jako velmi špatný, takže už je neznám. Známe akorát několik přezdívek, takže se nedivte, až na mě příště bude někdo řvát na Gameconu injekční stříkačka. Ale zpátky k těm klukům klobouk dolů, hráli, chovali se a přemýšleli, jako by jim bylo o mnoho let víc. Jako perfektně zapadli, žádné dětské maníry, žádná rozmařilost a podobně, pochválném ručení. No mě si tady tím vyprávěním naladilo, že bych se na to příští rok přihlásil, když teda budu mít čas a přijedu na víc než 2 dny. Jo? 2 je pokračování 1, nebo jak to je? 2 je pokračování 1, ano. 2 je pokračování 1, ale asi bych nepřeskakoval. Takže půjdu na 1, tedy pokud mi do toho nevleze něco jiného. Dokážu si představit, co to dělá s kolem jdoucíma, když nějakých 15 či víc dospělých lidí uprostřed Pardubic hřvou, kdo je tady debil? Tak jo. A co jsi dělal v sobotu odpoledne, řekni. Já jsem si sobotu odpoledne vyhradil na kecání s lidmi, protože když jsem přijel, tak jenom než jsem přešel od infopultu na ubytování, tak jsem se zastavil asi 20krát, protože jsem pokaždé potkal někoho, koho znám. Prohodili jsme pár slov a já jsem říkal, ještě si určitě musíme popovídat. Tak s některými se to podařilo, naštěstí. Trošku jsem se připletl ke komunitnímu válení pod stromem s Karlem, teda s Discordem one-shoty a minikampaně. Tam jsem chvíli oxidoval, kde se ke mně přihlásila jedna naše budoucí hráčka, tedy moje a tvoje budoucí hráčka, která by si s náma strašně ráda zahrála. A pak jsem šel zase dál k dalším lidem, se kterými jsem si povídal a tak. To mám výhodu, asi ještě nemám tak profláknutý ksicht. Celou dobu od vlaku až na pokoj s výjima několik slov mlčím, takže ještě mě nezastavuje tolik lidí. Já myslím, že až tam budeš jezdit. Ono to není tím, jak dlouho tam jezdím, já tam jezdím o rok díl než ty na Gamecon. To asi bude tím, že ty lidi znám už dřívějška a nic nejmě. To bude tím. Opět jsem došel k tomu, že je tam spousta lidí, se kterými bych si rád popovídal rozhodně déle, ale prostě ten čas na to nemám. I když si na to vyhradím odpoledne, tak se všema nesejdu, protože většina lidí má nějaký jiný program, ale tak aspoň něco. Aspoň s někým jsem si takhle popovídal a je to pro mě úplně super. Nechci říct ani doplněk Gameconu jako jedna z hlavních náplní, které nevěnuju tolik času, kolik bych rád, protože se nedá jednoduše napsat do programu. Ona se dá napsat do programu, protože já jsem si napsal z projektu Omega na večer po impro show, ale k tomu se asi dostaneme, až odvyprávíš, co se dělo odpoledne ty. Já jsem odpoledne hrál, hele. Já jsem se posledně, když jsem odjížděl loni z Gameconu, tak jsem si řekl, že udělám něco, co nebude fantasy a napadli mě Piráti. A tak jsem to celý rok snoval a hrál jsem tedy pirátskou hru v systému Omega. A jak to šlo? Ale já jsem byl spokojen. Tedy kromě jedné věci, která mi potom byla připomenuta a na příští hru, kterou tady tuhletu se skříženými hráty, pirátskou Omegu, vedu, tuším, že v říjnu v Ostravě ve Smokehillu. Tamto intro udělám mnohem kratší. Tady jsme s ním strávili víc než 20 minut. Já jsem se na něho uchrtil, měl jsem k tomu i audiodoprovod, chtěl jsem ty postavy a hráče hlavně skutečně ponořit do toho příběhu a trošku jsem se zapomněl. Výrazný prstíček pro mě, jak jsem to u jedné hry skritizoval, tak jsem hned o 2 dny později udělal to stejné, ale zbytek hry byl skvělý. Hra šlapala velice dobře, zatím, co mám zpětnou vazbu, protože jsem si o ní řekl, než bych čekal na tu gamekoňáckou. Ohlasy byly, myslím si, že velice dobré. Mexický stand-off v karibské hospodě, který nakonec rozčísne trombonem jeden z lodníků. Jako výborné, mně se to prostě líbilo. Já jsem ty jednotlivé situace tahal vyloženě, chci říct z paty, ale prostě
to, co mi napadlo, dokošlapalo to jak nabydlené hodinky. Tak super. Mně se líbí, jak ty ukazuješ, v jakých všech settingsích se Omega dá používat. Hrálo se mi ještě líp než ve fantasy a dospěl jsem přemýšlením k tomu, že Omega možná sedí úplně nejvíc na ty settingy, které se trošku blíží reálnému světu. Když se řekne piráti, tak každý si pod tím dokáže představit spoustu věcí. A když do toho dáš ještě pár nějakých obzvláštnění, nějakých legend a nějakých takových jako trošku fantasy prvků, takže do toho zaplujou mnohem rychleji, než když je hodíš do vytvořeného fantasy světa, kde se nemají čeho chytit. Proto na příští rok, mám teďka už pár poznámek, jsem si řekl, že udělám hru z divokého západu. Tak na to jsem zvědav. To já taky. No a potom večer sraz projektu Omega, na kterém se nemluvilo o Omeze. Mám pocit, že jsem mluvil asi se 150 lidmi. Nevím už pomalu o čem, protože to je sobota večer. To je jediný večer, kdy si dám pivo. A byl bych rád, kdyby alespoň... Příště si asi zapnu mikrofon, ať vím, s kým jsem se bavil, o čem jsme se bavili. Vím jenom, že to bylo velice příjemné a že to uteklo strašně rychle. Já si taky říkám, že jsme probrali spoustu témat a zabralo nám to docela dost času. Dostali jsme skleničku taky. Ano, ano. Ne jako Omega, ale jako stvořitel jsme dostali k 50. dílu skleničku, protože ty jsi si stěžoval posledně, že se nedělají už takové ty skleničky s nápis s číslem 50, které si můžeš postavit do vitríny, takže jsme ji dostali. Přesně. Děkuji Jon Jaríkovým za tento skvělý dar. Dovezl jsem ho přes všechny peripetie domů. Když uvážíme, že hned z Gameconu jsem v pondělí jel do Mohelnice, kde jsme s mojí ženou se jali splout úsek Moravy. Sklenička dorazila úspěšně domů. No vida, bude z ní putovní pohár. Tak, asi tak. No a pro mě je to konec, protože v neděli ráno jsem se ani nestihl nasnídat a šupadil jsem na vlak a jel jsem domů. No vidíš, já jsem se pěkně vyspinkal a rychle jsem odběhl na hru v dračí hlídce jménem Dračí sluj, vedl to Kasaj. A byl jsem před několika dny dotázán na Discordu, tuším, že u Želváka, co si o tom myslím. Tak jestli chcete moji autentickou reakci, tak se můžete podívat, můžete si to přečíst, snad to tam ještě někde bude viset. To nikdo nebude hledat, řekni to. Jednou větou, myslím si, že se Dračí hlídce podařilo přesně skopírovat Dračí doupě 90. let i se vším špatným, co ta hra kdysi měla. Takže takový návrat o 30 let zpátky, naprosto doslova. Přesně, po 30 letech vývoji na RPG scéně je to pro mě takové jako trošku zklamání, no. Ano, já k tomu nebudu mít žádné komentáře, protože můj názor na Dračí hlídku, ten znají všichni, i na Dračí hlídce. Ale na druhou stranu nedokážu odlišit, co z toho je věcí vypravěče a co z toho je věcí systému. Kdyby si o tom chtěl někdo se mnou ještě popovídat, pro Kasaje tu zpětnou vazbu mám ještě sepsanou, ale neodeslanou, takže to budu muset udělat v nejbližších dnech. Tak klidně můžem. Myslím si, že i v Dračím doupětí se dají hrát slušné hry, ale. No a protože jsem tedy měl být v pondělí ráno v Mohelnici, tak jsem si řekl, proč bych jezdil domů a potom zase do Mohelnice, tak jsem si ještě dal úklid Gameconu. Ať teda poznám Gamecon se vším všudy, se všemi zázemími a se vším, co k němu patří. Úklid standardní, přenášení věcí z místa na místo. Ale musím ti říct, že když jsem se potom v neděli večer svel do spacáků v tom prázdném domově mládeže, já jsem si normálně myslel, že o mě nikdo neví a že tam skvotuju. A doufal jsem, že na druhý den ráno v pondělí nebude zamčený ten barák. A byl? Nebyl. Naštěstí na recepci dole byli paní, já jsem vylítnul jak namydlený blesk a protože jsem spěchal na vlak, bylo to zvláštní. Nikde nikdo. Prázdné sprchy, prázdné chodby, žádný hluk, žádný ruch. Já si vždycky říkám, že si na ten úklid musím udělat čas, ale s malým miminem to rozhodně nešlo, takže někdy, příští rok taky ne a přes příští rok asi taky ne, ale někdy tam budu muset být od začátku do konce, aspoň jednou. Když to shrnu za sebe, super Gamecon, užil jsem si ho, byť byl pro mě kratší než obvykle, potkal jsem tam skvělé lidi, zahrál jsem si dobře, potřeboval bych mnohem víc času, nejlépe, abych se mohl několikrát vrátit v čase a zúčastnit se dalších aktivit, které byly paralelní k těm, kterých jsem se účastnil. Za mě předně dík organizátorům, bez nich by to nešlo.
všem vypravěčům a těm, kteří ten program dělají. Já mám jednu věc, která se mi odposledně líbila a to bylo zlepšení jídla. Možná to někdo nezaznamenal, ale pro mě bylo opravdu příjemným zpestřením dát si v tom horku na oběd zeleninový salát. Suprovní věc. Takže když alespoň jedno z těch jídel vždycky bude taková jako odlehčená verze, já budu spokojen, vzal jsem si příbor, inspiroval jsem se u tebe a myslím si, že takovým, jak to říct, neoficiálním maskotem celého GameConu se alespoň pro mě stává ten kanál, který každý musí překročit, když jde na ten dvorek k jídlu. A myslím si, že by se měl jednou ten kanál dostat na nějakou oficiální prezentaci GameConu. Já dělám si z toho srandu, jestli by to šlo, hoďte na něho nějaký kryt. Ono v sobotu odpoledne, jako ti lidi, co tam dělají to jídlo, tak tam prostě potřebují někde vlívat ty věci, jo, a to všechno to chápu, ale v sobotu večer a odpoledne už ten kanál je chutný sám o sobě. A jinak celkově? Potřeboval bych asi 4 GameCony do roka. Tam jsou takové různé hlasy, že by GameCon měl být delší, ale já si nemyslím, že by to spravilo to, co od něj potřebujeme. Je to hudná a hustá zábava. To je o tom, že máš vyhraněný čas na věci, které tě zajímají a ten čas trávíš s lidma, které zajímají stejné věci jako tebe. A nikdo vás neruší. Jste na místě, kde není nikdo cizí. Jako ano, tam si člověk může pořádně zamedit. Každopádně super akce, už se těším na příští rok. Taky, co jiného člověk může říct. Že? A ty přednášky, chceme přednášky na YouTube. Archimede, vím, že to posloucháš, takže šup, začni na to pracovat. A nemusíš to ani nějak stříhat, ty přednášky byly úplně v pohodě. Jo, já si myslím. Tak tím se loučíme a příště uvidíme, jaké bude téma. Hlavně, aby to bylo rychle. A aby to bylo ještě letos. To jsem skoro neřekl. Mějte se krásně. Díky za pozornost a brzy naslyšenou. Naslyšenou.